tatí, nech tě tam zase vrátí a ještě jednou pojedeme. Hop. A vyjdeš rovnou zrovna. Rovnou. No. A ještě jednou ukaž Věroško, tatínek. Tati, a my můžeme být tady pořád, protože nechci, aby ty říkali, jdeme domů. Dobře, až do oběda tady budeme, jo, Věruško? A jedeme. Líbí, Věruško? Ahoj.